Spadneš. Jsem se asi brejle, no. Ne. Čau. Ahoj. Ahoj. To jsou moje kamarádi. To je Natálie Šidová a Pája Olupský. A jsme na nádraží v Kraslicích. Kde lížou kokoty ženský. Ticho, debile. Padl jsi. A tohle nádraží, krásný. Tohle jsem já, nádhera. Ne, kecam. To převedu. Tam jde babička. I'm waking around, you can see my heart. Zayn Malik je krásný. Ne, Ty nejsi gay. jsem. Však já. Jsem si říkal to teba. Proč ne? Jen tak. To je to. Kamarádka, já jsem gayovský. Ne, ona to ví. Fú, ty máš švába. Ne, to není, to jsem spadal. Myslím to, jo. Já myslím. Tady je ten zapalovač. Jakou dál? Tak pojď, Pavle, vole. Mám ti to hodila do hlavy. No, to je nádraží a my jde, hele, komár u mého telefonu. A na to, že mám taky nějaký video, jo? Jdeme